co to bude? Dva sifony. A dál? Co dál? Nic dál. Dva sifony. Můžete si vzít tu cigaretu? Jak cigaretu? No, tu cigaretu, kdybyste si vzal. Je to možné? To bych chtěl spíš vyměnit, ne, ten obrůsek? Pardon. Pane vrchní? Ne, ticho. Už? No. Tady bude místo, dámy. Pánové už budou odcházet. Repete. Co prosím? Ještě jednu, ne? Prosím vás, promiňte, kdybyste mi dal ten zmrzlinový pohár. Ne, nic, sifon, dva. Dva sifon. Sifon podáváme jenom ke kávě. Tak dvakrát kávu, prosím vás. Ne. Doktore, ty to pakavíš. Neho hňupa. Kdo je u vás hňup? Já bych prosil dva cukříky, ano. To je vaše? Ano. Prosím. Dobrý den. Co si dáte? Whisky. Prosím. Tak ať ty, hlušní. Já jsem z Prahy, tenhle je můj bratranec z Afriky. Dívej se na Pražáka. To je hlavní město, ne? To no. Samozřejmě fakt, že jsou všetci černí. Nic ve zlém, chlapí. Malando, tady poksu kujande. Kde jsou ty naše sifony? Že já si objednám sifon, nedostanu nic. A vy dostanete, když objednali jste si něco? Neobjednali, no. Ještě říká, že sifon dává ke kafe, takže já schválně kvůli sifonu si dávám kafe, a vy dostal sifon, nedostanu nic. Oni dostanu, takže kdo je tady potom hňup? Tak pánové, už toho mám dost. Co si vlastně myslíte? My jsme tady první cenová skupina. Ty první světová skupino. To by ses musel jináč chovat. Jináč tady obracat, čověče. Jenom za tu chvíli, co jsou tady, no co? Ta máva, jak na 1. mája, chce zaplatit, ani si ho nevšimneš, čověče. Koťka je obrovský, nevymění, špinavé, nechá, hotové, no, vyřízené, no. To tady plůží, jak nějaká lemra, čověče, ty skupino. Jak před infane tady chodíš, cigána nepustíš, černoch ty nevadí. Víš, kolik může mít peněz takový cigán, ty skupino? Hoši, nic ve zlém, to není proti vám, já nejsem žádný rasista, pro mě cigán jak černo, lidi jsou lidi, to je jasné. Děláš machra, co děláš machra, kde jsi, kdo jsi, ty myslíš, že já jsem nějaký hňup, ty hňupe, řekni mu doktore nosu, řekni mu nosu. Promiňte, já vám bohužel musím oznámit, že pan Bohumil Stejskal je budoucí majitel, je nic. Jak bohužel, bohužel pro něho. Mě vůbec nezajímá, kdo je tady majitel. Pro mě tady ten pán je prostě buran. A já se tady nenechám buzerovat nikým, ale nikým. Teď si to zkuste, pánové, tady celou směnu na nohou. Ať si to tady jednou pan majitel zkusí. Myslíš, že já se nikdy nepracoval, nebo co? No, asi ne, pane. Asi ne, když se takhle chováte. Neznáte mapu. Neznáte mapu, pane. Já můžu odejít kdykoliv. Kdykoliv! Když běž, vál! Už to nevracaj! Takový lidi já tady nepotřebuju! Nová doba! Host vyhazuje vrchního!